dneska je sobota, to znamená, že je víkend, kdyby to někdo nevěděl, že jo, když je sobota. Ale to je takový trošku jiný den zase, než mám běžně v týdnu, protože nemám schůzky. A naopak se potkávám vždycky s kamarádama a jsem tady hlavně v Zetku. Takže dneska mě slíbil, že by měl přijít Vláďa. A jsem zvědavý, jestli přijde včas, anebo jestli na něho budu muset čekat. Ty kráso, kámo, ty budeš mít super fotku. To je prostě pecka tohle. Já jsem narazený dár. Musím se nějak zabalit? Je to tam. Ještě se nemusím balit kvůli tomu. No čau, kde seš? Počkej, Praha je ucpaná, ty jsi ještě nevyjel z domu, kamaráde. No? Ty jsi ještě nevyjel z domu. No nevyjel. Tak jakže Praha je ucpaná? Protože tam je dneska ten běh, tak už jiní psali, víš? Ale ten běh už dávno skončil, prosím tě, pojď. Tak tady není jako, tady nepoběh po Uchodova, víš? Ale Uchodova ani nebude běhat půl maraton, se běžíš tady na náplavce, ty nedělej, Vláďo. No, tak jo, chvilinka. Čekám na tebe, měl jsi vyplej telefon a teďka jako děláš, že nemůžeš kvůli běhu nějakýmu. A teď dneska čekám já na tebe tady. Ti ukážu bumerang, který mě nejvíc baví, jo? Ten mě naučil brácha. Zapneš si Instagram, zařeš bumerang, Instastories pěkně a děj. Můžeš to pořádně roztočit a pak to tam necháš. Děti, ukáž, jak se vydává video ještě. Smazat? Ne. Uložit. A dívej. A video je venku. A už tam je like. A už tam je dislike. Ty kráso, tak to je. Vidíš to? Hejtři. Normálně hejtři dají odběr, aby ti mohli dislikeovat videa. To jsou. Jsme tam vidět? A jo. Nedostatek místa. Já jsem hodně velký, no. Já jsem málo někam vlezu. Všechno si smažeš. Nemusíš si mazat všechno. Přijdu, vejdu tam do tělocvičny a oni začnou tleskat a křičet. Ne, nezačnou. Přišli jsme, prostě sami od sebe začali křičet, tleskat a lidi z Avastu, že? Ty krás, to byl masakr. To je tak Avastu furt, že? Aby byli potichu, aby dávali pozor a to ne. A já říkám, v pohodě, když začneme mluvit, tak oni jsou hrozně rádi, že mě slyšíte, že budou potichu. A normálně fakt, že i učitelka říkala, my jsme měli asi 2 hodiny to přednášku. A i paní učitelka říkala, že nezažila, že by byly 2 hodiny takhle potichu a poslouchala. Neuvěřitelně. Takže to bylo dobrý, no. Tak jsme jim povykládali o bezpečnosti, pak se hodně ptali na ty viry, hodně se ptali na to, jak vznikají viry, jak to jakoby odhalujou a to. To je zajímalo dost. A ptali si klasicky na videa, na tyhle věci. Udej si rozhovor, pane udej si... Pane Sportbec, pojďte tu. Proč se jmenuješ zrovna Vláďa Vido? Já myslím, že to mám občance už skoro, jako no, polovinu jména. Myslíš, že Vodopád vnímá, že je slavný? Já myslím, že to je jako jeho poslední jako taková starost. No. Ten má úplně jinak život, jako. Chudák Vláďa. Vláďa tohle nesnáší. Nemá rád rozhovory a vůbec tady takovýhle věci. Dobrý den, my bychom chtěli tajný Jirkův burger. Tak já. Tak jsem zdravý, Vláďo. Konečně už ten fresh mám, pane bože. Já říkám, je to dobrý nebo to není dobrý? Tak asi jinak bych to nejedl, ne? Je to super, no. Jako to neříkám jako, že je kámoš, ale jako to bych nechutná. Já ti ukážu, nejlepší jsme zna v Praze. Nemusíš na ní mávat, on tě vidí. If we give ourselves the opportunity. Sorbety a dole máš. Je, a nebo jogurt a medvědí česnek, kluci, ty vole, v ráji.
daří, že? Jo, jo. To vy musíte chytit vy, protože no, oni to měli. Tak si dej, že. Fakt, jo. Fakt? Ani nevíš, kolik lidí je teďka v Megáči. Tak už to říct do videa. To bylo skvělý, oni tam prostě, ten se tam objednával, že jo, ty objednávky. No. Prostě, jasně, jeden krávburger a tam jsme potom jeli k tomu, kde se to platilo, taky jasně, čtyřikrát krále. A prostě úplně jako, úplně v rutina, víš co, už. Tam můžeme konečně grilovat, můžeme konečně si užívat. Teďka se udělalo i teplo, takže jsme už minulý týden grilovali, teďka už je to druhá grilovačka naše společná a doufám, že budeme častěji takhle grilovat. V pondělí, to je 3. letím do Ameriky. Nejdřív letím do LA kvůli YouTube a potom přelítám do Miami, kam letím za bráchou. Takže na dovolenou. Yes, konečně. No, v LA jedeme kvůli YouTube do YouTube Space s nějakýma polskýma youtuberama. Tak mě volali, jestli nechci jet, tak jako český youtuber, taky se tam podívat, že má jedno místo volný. Takže jedu z Česka já a oni, Poláci, neznám, seznám se s youtuberama polskýma, jsem zvědavý, kdo tam vůbec bude. A potom jedu, tam budeme v LA v těch YouTube Space a potom do Miami, tam je brácha teďka na pár měsíců, takže pak letím za ním, se podívat, jak se tam má, abych ho taky viděl. A pak tam přiletí za mnou přítelkyně. Předtím tam Segra, předtím tam Nikol, budeme tam, půjdeme do zábavních parků, prostě pohoda.